Zdraví vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě o volbách prezidenta České republiky. Pokud jde o ochranu spotřebitele, budu se zabývat oddlužením a otravnými marketingovými hovory. Samozřejmě nebude chybět klasický, dneska velmi kvalitní dvojí metr a politická hyperkorektnost. Tak, to byl původní tohleto můj záměr. Nicméně vzhledem k tomu, že dnes soud rozhodl v kauze Čapí Hnízdo, tak se hned v tom prvním tématu budu věnovat právě tomu. Takže trošičku narušení toho scénáře. My to točíme v pondělí a v pondělí došlo k tomuto zásadnímu rozhodnutí, takže já musím autenticky pohotově reagovat, takže to bude také první téma, do kterého se právě v této chvíli pustíme. A jsme u aktualit z minulého týdne. Původně jsem tedy tady měl vlastně dvě základní témata, a to je prezidentská volba, tzn. ta kampaň, k tomu se ještě dostanu, a potom ten boj s dezinformacemi za mě nastupující cenzura. To jsem musel odložit na příští týden, protože tak, jak já to dneska natáčím, dnes zmíněno v pondělí kolem poledne, tak ráno. Došlo k průlomovému rozhodnutí verdiktu, eh, verdiktu soudu o tom, že v dotační kauze Čapí Nízdo se eh, Andrej Babiš ničeho nezákonného nedopustil, jak rozhodl soudce Jan Šot. No, a je to aktualita, kterou je třeba nějakým způsobem komentovat, nicméně já to zase pojmu eh, z toho svého úhlu pohledu. Konec konců tenhle ten pořad se jmenuje dvojí metr. E, teď to bude za chvilku rok od prvního dílu dvojího metru. Teďka natáčíme 53. díl. A samotné vlastně, samotný ten e, soudní spor podle mě je tak trochu dvojí metr úplně od začátku. Protože když se podíváte, já jsem tady o tom mluvil trochu v tom živáku, když se na to podíváte na tu historii, na tu chronologii, tak e, ta stavba Čapíní zdo byla dostavena v roce 2010. Trestní oznámení bylo prodáno, podáno v listopadu 2015, znamená více než pět let poté. To je velmi e, zajímavý úsek. Od té doby se to pravidelně vracelo před každými volbami. Vždycky tam byl nějaký posun. Těsně před volbami. Jaká to náhoda? 2017 parlamentní, 2021 parlamentní. A teďka vlastně, dneska je pondělí, e, kdy došlo k tomu rozhodnutí, a v pátek a v sobotu je první kolo prezidentských voleb, to má čtyři dny před volbami. A vždycky před volbami tam došlo k nějakému posunu. Tak to už samo o sobě je tak trochu dvojí metr. Ale co je úplně totální dvojí metr, a počátej o tom vlastně budu mluvit, byť v aktualitách, je jaká je reakce na to rozhodnutí soudu. Ještě do pátku všichni to komunikovali, že soudce Šot je jako odvážný, že umí, přerušit Andrej Babiše, že se s ním jako nepáře, že ho nenechá mluvit věci, které nejsou k věci, že takhle si může mluvit v parlamentu, ale ne před soudem, jo? pamatujeme si na to. Jo. Najednou dneska rozhodl, tak jak rozhodl, a nastupuje krásný dvojí metr. Takže kdyby odsouzen Andrej Babiš byl, tak by bylo na místě ctít rozhodnutí nezávislého soudu a komplikace pro prezidentské volby. Vzhledem k tomu, že e, odsouzen není, je osvobozen, to znamená těch šest let, je potřeba na to dívat, byť je to nepravomocné, e, touto optikou na těch posledních šest let. Protože jak Babiš, tak ano, tak i všichni my, to jsme kanálovali, jsme to měli na talíři. Celých těch šest let. E, takže on je osvobozen a podívejte se, jak nastupuje dvojí metr. Já teďka se budu dívat tady do mobilů, a autenticky budu říkat aktuální číst, aktuální reakce, jak se také, jak lze také se popasovat s tím výsledkem na jednou, jo, jak, jak, lze. Takže má, eh, omlouvám se, budu se tam jako dívat, není to připravené, vůbec jsem to dneska neměl ve scénáři, protože dneska jsem s tím vůbec eh, nepočítal. Tak, já jsem si ráno eh, v půl desáté, to znamená asi 20 minut potom, eh, po té prvotní zprávě, eh, tak jsem si dovolil, dát na Twitter zprávu. A co pak na aktuální vývoj říká místní Twitter? Jo, všimněte si. A co pak na aktuální vývoj říká místní Twitter? N nemám tam nic posměšného, něco ve smyslu, říkal jsem to, vidíte, kdy se omluvíte, jo, rozumíte, takové tyhle věci. Ne, položil jsem otázku. A i ta otázka je schopná, ty, kteří měli jasno, jak to dopadne, podle mě s tím všichni počítali, právě, že to bude čtyři dny před volbami, a že to zamíchá těmi volbami, tak to v těch lidech najednou vyvolá přesně tu agresi. V těch největších demokratech, jo, kteří nás tady mistrují, jak máme mít úctu k názoru někoho jiného. Jo. E, mimochodem, e, do nějakých teďka jedné hodiny, kdy teďka je, kdy to točíme, to má 35 tisíc zobrazení. Jo, tenhle ten jenom dotaz. Tak, a jaké byly reakce? Tak, a budu vybírat. Že to víc vypovídá o české justici, než o čistém jednání vašeho šéfa. Vidíte? Takže česká justice je špatně. Kdyby rozhodla pro, tak česká justice, to znamená, že je vinný, že je vinen, tak česká justice je samozřejmě v, v pořádku. Dál. Že by měl pan Šaroch, to je státní zástupce, odejít do předčasného důchodu. Vidíte? Už se jde po těch jednotlivých lidech. Čekám, kdy se půjde potom soudci. Kdy ho, kdo s kým e, viděl. Pak jsou tady některé i e, takové agresivní, e, vulgární, e, například, e, jak se leze e, do zadnice tvého mece, mesiáše, jestli po hlavě nebo po nohou, vůbec to nesouvisí. Rozumíte, já jsem tam dal otázku, e, já tam neměl nic, ani žádný smajlík, emotikon, který by to někam posouval. Jo? A vyvolává to u těch lepších, Lidí to vyvolává až tyhle cty, eh, agresivní, vulgární, eh, vulgární reakce. Ano, někdo napsal: respektuji, tomu jsem dal eh, like. Eh, tak, eh, dál. Pojedu, protože těch reakcí je tam eh, celá řada. Eh, zase, to odůvodnění soudce by šlo schrnout takto. Jo, lidi, já se omlouvám i za ty zprostý výrazy, jo? jsou skutečně jsou. Je to zmrt a grázl, ale podle českých zákonů nelze si jistotou říci, že je zločinec. Jinými slovy, stejně si o něm budeme myslet to samé, jenom se to nedalo dokázat. Jo? Takže vlastně tihle lidé mají jasno dopředu. Buď bude odsouzen a, a oni, oni, řeknou, na naše slova do, došlo, anebo nebyl odsouzen, řeknou, nepodařilo se dokázat. Tak, ehm. Někdo napsal rozhodnutí soudy, je potřeba respektovat, dal jsem like, takhle by to, takhle by to mělo vypadat. Mně osobně je smutno, že STB komunista, lhář a zloděj. Zloděj přece je ten kdo je odsouzen, že je zloděj. Ne, ne, o kom já řeknu, že je zloděj. Tady Jaroslav Ulrich, tak já o vás řeknu, že jste zloděj. Člověk, který dokáže mluvit o svém synovi jako potenciálně varhovi, dokáže být zbaven trestu. A myslíte si, a myslíte si, co chcete, kdo podporuje plně souhlasí s tím, co všechno špatného udělá, prostě si jedou e, sám. I když byl Babiš v této kauze osobozen, pro mě zůstává nejhorším politikem po revoluci. Jehož neschopnost za covidu a arogance nesmyslné opatření stála život 30 tisíc našich spoluobčanů, stovky miliard korun. Už je tam zase nějaké e, další jiné téma. Eh, někdo jiný. Kde se můžu stavit pro 50 mega? Jako pro 50 milionů. P.E. Za 10 let vrátím. Takže úplně jedno, jak soud rozhodl, ale... Eh, ale mm, tady někdo už jako si z toho dělá tímhle způsobem srandu. Eh, co, by, co bychom měli říkat? Soud rozhodl v jedné kauze. Tak jako se desítky dalších kauz Babiše ani nedostali k soudu. Takže máme tady kauzy, ty se nedostaly k soudu, ale jsou to kauzy. Já jsem měl pocit, že zaprvé platí nějaká presunce neviny a za další, že tady máme negativní příklady, kde tady politici byli léta popotahováni. Připomenu Čunek, Vlasta Parkanová a, a podobně. Ti byli popotahováni, pak dokonce soudem osvobozeni. To je zajímavé, že u některých to jakoby platí, že došlo, že pravda si to našla. Tady, e, tady se nemění. Nic. Na odpudivém charakteru mafiána a jeho anosekty to nemění vůbec nic. <kly> Jedna z několika rozhodnutí naší justice, která neposiluje přesvědčení o spravedlnosti a rovnosti před zákonem. Vidíte? Jasně, kdyby to bylo rozhodnutí opačné, tak by tohle to takhle ta paní nenapsala. Že Olaf a Evropská komise stejně rozhodli a na tom se nic nemění. Takže je důležité, že to rozhodl Olaf, nějaký orgán, na české soudy nese, netřeba koukat. To všechno je potřeba si uložit, proto tady o tom mluvím. Až někdy bude soudní rozhodnutí s kýmkoliv do budoucna, které se těmto lidem bude líbit, a mě naopak ne, tak já jim to všem, tohle znova připomenu. Jo, jak oni reagovali. To je fér, ne? Přece. Přece není možné, aby to platilo jenom jedním, e, jenom jedním směrem. Tak, tady. A proč to ten genius vracel, když to bylo všechno v nejlepším pořádku a od začátku to věděl? E, tak, e, no prostě, co, co se na to může říct? Státní zastupitelství to posralo, omlouvám se. tak to tam je. Jo? Tak. No, nic, těch věcí, těch reakcí je tam spousta. Podívejte se na Twitter. Na, na vlastně poslední takovou reakci si nechám to, že Martin Straka, kterého taky občas tady cituji, to je ten doktor ze Sokolova, který je ten nejlepší demokrat, hájící ty nejlepší demokraty, který je ale sám velmi sprostý, vulgární. Eh, agresivní, eh, tak je takový osobní, podívejte se, říká říká to samé, skřete, vidíte, takhle, jo, doktor. Jo, doktor. Eh, že ano, sekta je sebranka zločinců a morálních sráčů. Na tom šot, ten souce, se šarochem nic změnit nemohou. Říká říká eh, tento eh, doktor. Tady aspoň vidíte, tady aspoň vidíte jakou tohle to má úroveň tohle to napsat někdo, někdo, od nás, nebo já, tak se se, se zlou potážu. Mimochodem, mimochodem, já teďka tady najdu ještě, co tenhle ten Martin Straka napsal, protože si myslím, že v tom je asi úplně všechno. A zase, já jsem si to uložil, tohle přesně na Twitteru jsem to komentoval pro budoucí soudní rozhodnutí. Martin Straka e, napsal těsně po tom rozhodnutí, české soudnictví je kopa sraček. Tak. Takže když se vám nelíbí to rozhodnutí, tak je to kopa sraček. E, takže až někdy tohle použije někdo jiný, než ti to lepšo lidé, nebo lepšo voliči, nebo ty nejlepší z nás, ty demokraté, e, tak e, tak jsem zvědavý, co na to, bude, co na to oni budou říkat, že budeme používat přesně ty jejich výrazy, úplně přesně. Protože tady za mě platí. Buď se to bude respektovat vždy, to soudní rozhodnutí, anebo nikdy. Ale není možný selektivně si to vybírat podle toho, jak se nám to hodí. Tohle to jako pasraček, já se omluvám za ty výrazy, ale to, oni to opravdu to tam najdete. Tohle to jako pasraček, ale tady je, to, tady je to v pořádku, tady samozřejmě ten soudce rozhodl správně. Tak, takže tolik k tomu e, rozhodnutí, jdeme na prezidentské volby. Tak, já jsem vás i v tom živáku prosil, abyste mi posílali nějaké e, vtípky, fotografie. E, tak jedna e, přišla, nebo onych přišlo víc, já jsem zase rozdělil, že jsem ještě něco nechal na ten příští díl, protože teď jsem mluvil dlouho o tom soudním rozhodnutí. Tak tady vidíte, jak sedí Danuše Nerudová, a Tomáš Rosický, který říká, vy prý umíte snadno zařídit titul. V narážce na zařízení titulu na její vysoké škole, kde ona, dělá, kde ona byla rektorkou. V narážce na to, že Spartě už nějakých přes 10 let ten titul chybí. Já jako Spartan bych rád třeba letos ten titul získal. Ale prosím pěkně, legálně, nějakou kvalitní hrou. Tak, tolik takovýhle vtípek. Jinak, Ptali jste se mě hodně v živáku, já jsem tam hovořil, jenom jsem tím jako prolítl, že jsem mluvil o tom, že Danuše Nerudová je nejvyhledávanější osobou e, ve vyhledávači Google. Tak, e, a je to nevyhledávanější Češi a Češky roku 2022 na Google. Tak, tady máte celou tabulku, kde vidíte e, ta jména, kde Danuše Nerudová je na prvním místě, například Daniela Písařovicová je na třetí míří Procházka, Michal Redl, Agata Hanichová a tak dále, jde to až, až, tam. Já tady o tom mluvím na znova toho, že za mě prezidentská vlastně nominace a kandidatura by měl být vrchol politické kariéry, nikoli v začátek. A hlavně by to mělo být u člověka, který už je nějakým způsobem známý. Nikoli u člověka, který není známý natolik, nebo je známý tak málo, že ho vlastně všichni teprve vyhledávají na internetu, aby se o něm něco dozvěděli. Což je vlastně důkaz tady, tenhle ten žebříček těch nejvyhledávanějších osob. Tak, tolik tedy, tolik taková, tolik ten žebříček, kde na prvním místě Danuše Nerudová. Další poznámka k prezidentské volbě. Tady je tweet Martina Fendricha, Poznámka ke zkoušení Danuše Nerudové, zdat vstupu do Evropské unie a na to, k čemu to je, přijde mi to naprosto dětinské, zbytečné. Danuše Nerudovou v nějakém, v nějakém intervju se jí ptali, kdy Česká republika vstoupila do Evropské unie, kdy do NATO, ona to nepřesně úplně věděla a Martina Fendricha to takhle rozezlilo. Tak tohle to patří nejenom do, do těchto aktualit, já jsem zařadil i proto, že já se ještě z jiného úhlu pohledu k tomuhle tomu tématu, tohle zkoušení a znalostí těch kandidátů vrátím. Ale on to vlastně spadá všechno do, do, toho dvojího metru. Protože zajímavé, že tohle to je zbytečné a dětinské na straně jedné a na straně druhé se všichni hrozně jako bavili, když Andrej Babiš nevěděl věci, na které se ptali ty děti v té škole před tabulí. Tam to zbytečné nebylo. To je, to je docela jakoby zajímavý pohled. Zase, já tady nehájím to, že Andrej Babiš neznal některé základní věci. Já tady hájím ten princip, že buď se teda, buď k těm kandidátům budu přistupovat stejně a budu jim klást různé otázky. Mně teda přijde, že blíž k politikovi je, kdy Česká republika vstoupila do NATO, než kolik má žaludků kráva, ale OK. Ale a buď, buď je z toho budu testovat a pak budu hodnotit jejich znalosti nebo neznalosti, a nebo ne. A ne, že u jednoho se tím jako budu hrozně bavit a u druhého e, mi to přijde, jak píše Martin Fendrich, e, naprosto dětinské a zbytečné. To znamená, protože tam se ukázalo nějaká neznalost, tak je to zbytečné. Ale když se ukáže neznalost u někoho jiného, tak je to tak je to v pořádku. Jo? Takže já se omlouvám, jo? pro někoho možná ten dvojí metr je otravný, ale on se teďka ukazuje v plné nahotě, že je vlastně všudy přítomný. Poslední věc, kterou tady uvidíte přes země, protože tam těch písmenek je trochu víc, je vlastně ten celý princip toho, jak se tady vede ta prezidentská kampaň. Já jsem opakovaně v televizi naposled na, na Primě říkal, že ten princip, že se tady vytvoří na základě průzkumu tři favorité a šest outsiderů a podle toho se i rozdělí ta debata, že mi přijde velmi nefér. Že mi přijde velmi nefér a vidíte, že se snažím být v tomhle tom objektivní. Protože prostě není možné na základě průzkumu to tímhle tím způsobem takhle rozčlenovat. Protože ty průzkumy tímhle způsobem to rozčlenili i před deseti lety. A já dávám všude příklad, kdy Karl Schwarzenberg byl měsíc, měsíc a půl před volbami na čtvrtém, pátém místě s 5% vlastně vůbec neměl šanci. Nakonec se dostal do druhého kola a těsně prohrál s Milošem Zemanem. To znamená, to se může jednoznačně vyvíjet. Notabene ty průzkumy vlastně tady ovlivňovaly ty lidi ještě předtím, než ministerstvo vnitra a potom i soud definitivně potvrdili těch devět kandidátů. Tak jak můžete vlastně mít průzkum, když vlastně ani nenabídnete těm lidem z kolika, nebo koho mohou vlastně vůbec teoreticky volit. No a tady jsem si proto vybral vlastně to, co říkal Pavel Fischer. Vidíte, že já to mám jakoby napříč. Ten píše: Nenechte si namluvit, že se musíte řídit průzkumy nebo volit menší zlo, volte srdcem. To je základní myšlenka, kterou já jsem teda říkal i v, na té Primě. Že to na rozdíl od parlamentních nebo komunálních voleb, tady ty hlasy nepropadají v tom slova smyslu, tak jak je to míněno. Ano, může váš favorit nepostoupit do druhého kola. Ano, a vy si pak můžete vybrat někoho jiného nebo nejít volbám. Ale jakoby říct, jenom proto, že ten můj nemá šanci, tak ho radši, volit, eh, radši budu volit někoho jiného. Tady si to řeknou všichni, no tak to pak takhle dopadne. A co mě tady zaujalo, proč to tady dávám, je ta reakce Marie. Marie Šábecké, Šabacká, pardon, šabacké, která píše, manipulace je říkat lidem, že data nic neznamenají a mají vám to hodit, přestože víte, že jejich hlas propadne a vy nepostoupíte. Jak to může vědět? Jak to může vědět? Třeba dneska to rozhodnutí soudu podle mě bude hrát nějakou roli. Včera, v neděli, odstoupil kandidát středu. A tady se prostě může stát spousta věcí. Jak někdo může měsíc dopředu vědět, jak to dopadne? A to tady říkám jako ve prospěch, jak vidíte, Pavla, Pavla Fischera. Víte, že jejich hlas propadne. Hlasy potřebujete pouze pro své ego a PR, aby vaše kandidatura nebyla úplný debakl. A mohli jste, jste se se získanými procenty chlubit při příštích senátních volbách. Té reakce. Mě tohle to právě jako zaujalo. Jinými slovy, průzkumama tady vytvořím nějaké favority a ty ostatní přinutím tímhle tím tlakem, no jasně, že jim nikdo nedrží nůž u krku, jo, ale tímhle tím tlakem a ze směšňováním a, a dehonestací, tak aby se jako vzdali ve prospěch někoho, aby nebyl zvolen někdo třetí. Jo, v tomhle tom případě Andrej Babiš. Takže tyhle ty věci mě principiálně vadí bez ohledu na toho, koho. Koho se to týká. Takže tolik k prezidentským kandidátům a k prezidentským volbám. Určitě se k tomu ještě vrátím příště z nějakého jiného úhlu pohledu. Koneckonců budeme mít za sebou první kolo a nyní je naopak před námi ochrana spotřebitele. A aktuální dění bohužel zkrátilo i ty další rubriky, které tady pro vás mám že i ochranu spotřebitele, kde jsem měl celou řadu věcí pro vás připravené, které jsem nestačil říct v tom živáku, takže je přesouvám na příští týden. Určitě o ně nepřijdete, dnes se budu věnovat jenom dvěma věcem, a to je novele zákona o insolvencích, které je to odlužení, a jak na otravné marketingové navolávání. Tak první je, že je to odlužení, novela zákona o insolvencích, insolvenční zákon. Stát plánuje odlužit, odlužit, rychleji. Evropská, evropská směrnice to zkracuje z pěti na tři roky, ale pouze pro živnostníky nebo podnikatele, prostě pro dluhy, které vznikly z podnikání, kde cílem je, aby ti lidé se znova za kratší dobu dohromady a znova vlastně e, nějaké třeba jiné podnikání rozjeli, nabídli pracovní místa, takže je to vlastně na podporu e, pracovního trhu. E, u nás by se mělo jít jako na rámec, e, rámec, toho, že má zkrátit to na tři roky pro všechny. E, to je i pro ty, kteří, kterým vznikl ten dluh z z jejich způsobů života, já tomu říkám to zadlužování z konzumního způsobu života. No, já osobně jsem do určité míry pro v momentě, kdy se zároveň zpřísní to odlužení. To znamená, například jsem dal jakoby dva takové podněty, že ta doba mezi jednotlivými odluženími, jo, vy se odlužíte a pak, byste sem, pak je nejbližší je zase za 10 let, ne, takže by se to prodloužilo třeba z 10 na 12 let, na 15 let, aby někdo tím jakoby neprocházel v životě několikrát. To druhé zpřísnění typově, a ono tam těch možností je, je, je víc, je, že při tom druhém odlužení, když do toho člověk spadne po druhé, už by to bylo těch pět let. Jo? Že poprvé tři roky a po druhé pět let, že už to není náhoda. Pak by tam mělo být nějaké zpřísnění, Nějaké zpřísnění z hlediska toho, kolik ten člověk má zaplatit, aby opravdu se plnohodnotně snažil, aby na tom nebyl být ten seriózní věřitel. No, tady je k tomu nějaký článek, kde se k tomu vyjadřují zástupci hospodářské komory, například, nebo svazu měst a obcí. Návrh bohužel rezignuje na. Řádnou implementaci Evropské směrnice, jejíž cílem je mimo jiné snížení překážek návratu poctivých a života schopných podnikatelů do podnikání. To je to, co jsem říkal já, to třeba říkal Ladislav Minčič, ředitel odboru Legislativy, Práva a Analýz hospodářské komory. Podle hospodářské komory se proti zmírňování podmínek dlužníkům postavili další zástupci odborné veřejnosti. Podle průzkumu Svazu měst a obcí rovněž 94% starostů měst a obcí a také řada insolvenčních soudců. Podle nich novela, pokud bude schválena bez změny, ukáže lidem cestu, jak se vyhýbat závazkům. Jinými slovy, tady vidíte, když pak kliknete zase na ten článek, který já nechám pod, pod, tím videem, tak to není černobílé. Prostě není černobílé to, že se, se zkrátí ta insolvence a najednou tady budeme mít růžové zítřky. Prostě někomu to pomůže, ale někoho to může poškodit. Já rozumím tomu, že je potřeba kultivovat to prostředí, koneckonců se tomu věnu pět let, ale za mě úplně primárně není ta cesta za každou cenu to zkrátit, byť říkám, já s tím budu souhlasit, když zároveň za, za současných podmínek se ty podmínky zpřísní. Co já ale vidím ještě jako, řekněme, zásadnější, že je potřeba nalákat ty lidi, doslova nalákat, do odlužení ty, kteří mají vícečetné exekuce, protože ty to nemají šanci splatit a ty se v tom pohybují, už si na to zvykli a míněno pět a více exekucí. Když má někdo 10, 15 exekucí, tak je jasné, že není schopen se z toho dostat a jenom to před sebou valí. A tam ta cesta je, podle mě, než zkracovat tu dobu odlužení, tak je ta cesta za mě to, že vlastně se vyrovná, narovná ta pozice toho dlužníka v exekuci a v odlužení, protože dneska je to tak, že když, je, když jde někdo do insolvence, do odlužení, tak mu zbyde méně, než když je v exekuci. To znamená, spousta lidí se naučilo v té exekuci nějakým způsobem existovat. Zatímco když jdou a vlastně se často i tomu vyhybají, mají nepřiznané příjmy. Zatímco při tom odlužení, tam jsou vlastně pod kuratelou, pod dohledem insolvenčního správce, soudce a, podobně, musí přiznávat všechny příjmy. V momentě, kdy to neudělají, tak je to podvod. takže vlastně ta, to odlužení, ta insolvence je, řekněme, pro poctivé dlužníky. Tam, tam je skutečně ten člověk pod velkým drobnohledem. A proto stojí za to mu to zkrátit. Já se tomu nebráním. To období. Jo? Protože v té chvíli, chvíli pro mě lepší poctivý dlužník, který se to snaží nějak splatit a je pod kontrolou, než člověk, který má 12 exekucí. Všichni víme, že není schopen splatit a on už se naučil v té šedé zóně nějakým způsobem mimo ten systém se pohybovat. Ale jak říkám, není to úplně černobílé, protože tady eh, podívejte se na ten článek, zase z toho úhlu pohledu třeba těch obcí, tak jim budou chybět prostě prostředky, které, které, oni budou muset nahradit tím, že těm jiným občanům, kteří platí, tak jim ty služby zdraží. Tak, takže jak říkám, nic není černobílé. Druhá věc je marketingové navolávání. Víte, že se změnil ten pohled, že dneska byste neměli Mít takové telefony, já je mám do posud, teda mimochodem. Ten princip je, že zatímco dříve jste museli proaktivně říct, že nesouhlasíte s tím marketingovým navoláváním, tak se to obrátilo, že je potřeba proaktivně vyjádřit souhlas. Jakože souhlasíte s tím, že vám někdo může volat. V případě, že ne, tak vám nikdo by volat neměl. Tak a tady jsem našel hezký článek na Mobilman je, je živě .cz, kde máte krásně jakoby, rozpoz, jakoby popsáno celý ten proces, jak pozná marketingový hovor. To znamená, ve směs, já to zkrátím, volám, volá společnost, se kterou nemáte nic společného, nemáte žádnou uzavřenou smlouvu, něco vám nového nabízí, já vždycky dodám něco zázračného, nějaké investování, nějaké příležitosti a, a podobně. Potom, jak vyřídíte nevyžádaný telefon, tak tam jsou přesně ty rady. Když máte možnost si zapnout nahrávání, tak to zapnout. Když ne, tak pořídit aspoň print screen obrazovky toho hovoru. To jde. Zeptat se, kdo volá, za jakou společnost, proč volá, odkud vzal to číslo. Naopak vy neodpovídejte na žádné dotazy. Jo, to je na žádné dotazy. Máte na něco zájem, nemáte zájem, do čeho investujete, jaké rozhodnutí jste udělal, a tak dále. Nic. Takže, eh, zdůraznit eh, potom je potřeba, že nemáte zájem o žádnou nabídku a s hovorem nesouhlasíte, protože jste nevyjádřil souhlas s marketingovým voláním ve veřejném seznamu. Jo, nemáte tam ten souhlas. Pokud volající tvrdí, že disponuje individuálním souhlasem, tak sdělte, že je odvoláváte. Eh, hovor potom byste měli co nejrychleji ukončit, abyste se nějakým způsobem do toho, eh, do toho nezamotali. Zaznamenat si část toho hovoru, obsah pro případnou stížnost, a to je bod číslo 3, poslední krok stížnost u ČTU, Český telekomunikační úřad. Eh, na ČTU je možné se obrátit buď osobně, písemně nebo kontaktním formulářem, to tam najdete v tom článku, odkaz na kontaktní formulář, mluvím o tom dost často. Tam vás to vlastně jakoby provede. E, ta, takže tam napíšete datum čas hovoru, účel hovoru, jeho stručný obsah, název společnosti. Pokud ho víte, telefonní číslo toho volajícího svoje, e, a dát tenhle ten e, podnět. Tak, e, jinými slovy, e, zaprvé moc se s tím lidmi nevybavovat, spíš se septat jich, než jim odpovídat na jejich otázky. A potom, když už to přesáhne nějakou míru, bude vás to otravat moc, tak skutečně podat podnět. Protože čím víc tam bude těch podnětů od nás, od klientů a spotřebitelů, tak tím víc to ČTU to bude řešit, tím víc si ty firmy, které nás navolávají, tak si budou dávat pozor. Jo? To si myslím, že je jednoznačné, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Politické hyperkorektnosti začnu na francouzské, prestižní pařížské vysoké škole, kde učitelka tance si představte musela skončit, respektive ona odešla z elitní školy, protože oslovovala ty studenty jako muže a ženy. O co šlo? Ona po kritice ze strany studentů a, a, a vedení se rozhodla odejít. Studentům se totiž nelíbilo, že je v hodinách tance oslovovala jako ženy a muže, místo aby používal neutrální termíny leader, jako ten nebo ta, která vede, a follower, což je ten, který je veden. Tak, píšou o tom francouzská média, tady je odkaz na článek v Echo 24. Eh, učitelka odmítá, že by pronášela, eh, oni dokonce říkali, že to je neuvěřitelný, že, eh, eh, že, že, to bylo, že se ona chovala sexisticky, ponižujícím způsobem diskriminačně a rasisticky. Jo? Že, že, ten je, její jazyk, ten učitelčín jazyk byl takový jako neuvěřitelný. Ona odmítá, že by pronášela diskriminační nebo zraňující poznámky. Někteří studenti ale uvádí, že je uráželo, když například řekla, že mají zaujmout své pozice. Rozumíte, tady se vede válka na Ukrajině a je uráželo, že ona řekla, že mají zaujmout své pozice. Čímž myslela, aby se muži postavili na jednu stranu sálu a ženy na druhou. Učitelce se podle nich také nelíbilo, když spolu tančili dva muži nebo dvě ženy. Takovým tančícím radila, aby vyhledali specializované kurzy učené stejnopohlavním párům. Což učitelka listu La Persion teď to přečtu až špatně, sama přiznala. Dobře, a kvůli tomu jako má odejít, jako to, je prostě, to je, to neuvěřitelný. Tohle je, je za mě neuvěřitelný v dnešní době dvojnásob. Jo. Tak vidíte, e, ta politická hyperkorektnost se plní sama od sebe. Mimochodem, já už ji plnou i na příští týden. Jo. To je neuvěřitelný. Druhá věc. Konflikt mezi moderátory. ČT po Volnerovi vyšetřuje i Friedrichovou. Tak. A tam je nějaký bossing, obtěžování, já nevím, kdo ví, co. Všechno. To zase tady vidíte odkaz na článek, tentokrát e, na iDnes. E já se ale na to podívám z pohledu nejenom politické hyperkorektnosti, protože je to v této rubrice, ale zejména, což vlastně dneska vlastně prochází všemi těmi tématy, o kterých já jsem mluvil, zejména z pohledu dvojího metru. Mě totiž zaujal text, takový krátký, který vám tady budu citovat přesně. Přečtu vám ho od Barbory Koukalové na Facebooku. To, totiž podle mě přesně trefila to, o čem já tady celou dobu jako hovořím. Případ Marka Volnera je absolutně zásadní. Všechny ty Bartošové, Vitovské, Lukáškové, nejedloví nejedlový, hrdý, ne, nejenže k tomu mlčí, ale Marka Straceného, neodbornice, na nic nejedlová, se střelili pět vteřin po vyhrání. Marka Straceného, neodbornice, na nic. Aha. Se střelili pět vteřin po vyhrání Slavíka a tyhle dámy kdekoliv, kde je někdo bytěn náznakem osočen, už vytahují svoje soudy, ale na důležitou personu z veřejnoprávní instituce si netroufnou, že je to lepší člověk v české televize přece a marně hledám nějaké, e, nějaké už dost statusy. A za druhé bych vám všem, opravdu vám všem do jednoho připomněla vámi neustále umílané a zaklínalé heslo, které se vytahuje v těchto případech pokaždé. Věřte, že nám. Takže jaké pak vyšetřování v české televizi a psaní komentářů na Facebook, že Marketa Dobijášová je svině a je to útok na Marka Volnera. Vy jste to tak chtěli. Vy si to po každé vyřváváte, vy na tom po každé trváte. Tak tady to je. Věřte, že nám Volnera je potřeba propustit. Se vám najednou nechce, co? Najednou se to musí vyšetřit, že PS normálně ty lidi také klidně označte. Já, já chci, aby se k tomu vyjádřili ten princip je prostě v tom, že v momentě, kdy se to jakoby netýká toho, kdo je, já se omlouvám za ten výraz, ale na té správné straně barikády, tak ty soudy na těch sociálních sítích lítají okamžitě. Okamžitě. A to nejenom teda u nás. Jo, to i v Americe, jo, víte tady ty případy těch herců, režisérů, jak se tady jak se vám tady ukazoval. Ale v momentě, kdy se to týká, když je na té špatné straně barikády, když je na té správné straně, tak najednou se to jako různě jako relativizuje, změkčuje a podobně. A tady za mě zase platí to tež, to, co já říkám o začátku od začátku, to, od, toho dnešního prvního tématu, toho soudu kolem Čapího hnízda. Prostě nevolám po ničem jiném, než aby se na všechny koukalo ze stejného úhlu pohledu, aby se na všechny koukalo a všem se měřilo stejným metrem. O tom je ten dvojí metr, že se používá stejný metr na všechny. Je tam podezření, není tam podezření, jak to bylo, kdy se to vyšetří, co se bude dít a tak dále. Na všechny stejně. A ne, že někoho vlastně rovnou odsoudím, jo? a někoho, protože se mi to v té chvíli dokonce hodí. Z jiných důvodů, ne proto, co jako zdánlivě udělal. A někoho vlastně chráním a říkám, že to je složitý a že to je pomsta, a že kdo ví, jak to bylo a tam to relativizuju. To je přesně totiž ten dvojí metr. Takže tohle je druhá věc, která se týká týká se to jakoby i té politické hyperkorektnosti. Nevím, jak to dopadne, až budou nějaké výsledky, tak vás tady potom budu informovat. A bude na to navazovat hned první téma, té podrubriky dvojí metr. Takže zůstaňte tady se mnou, máte se na co těšit. No a volně navážu v podrubrice dvojí metr na to, o čem jsem tady hovořil. A ono vlastně, to, co napsal Jiří Smetana na Twitter, tak vlastně spojuje všechny ty věci. A tady vidíte, že to neříkám jenom já. Nemusím to spojovat jenom já. Ono už si to našlo ten dvojí metr prostor, to veře, v tom veřejném prostoru si to našlo e, to svoje místo. Tak, Jiří Smetana. Líbí se mi, jak mají liberálové jasno. Tak, a teď, teď tři odrážky. Komunisti a členové komunistických tajných služeb byli svině, neplatí to pro generála Petra Pavla. Dizidenti a chartisti byli boží, pokud to ovšem není ten hnusný bašta. Sexuální obtěžování, o tom jsem mluvil před chvilkou, je hnus, pokud. Ho neprovozuje liberální guru Ferry nebo reporter Volner. Já si myslím, že v tomhle tom je úplně přesně, takhle to přesně, to přesně je. Jo? E, když se podíváte na to, e, jak se u jednoho zabýváme minulostí a u druhého ji přecházíme. U jednoho tu minulost vyzdvih, vyzdvihneme, když je potřeba, a teďka, e, já teďka nemůžu tady zmiňovat třeba e, Baštu, ale třeba připomenu Dominika Duku který byl v komunistickém vězení. Ale protože teďka po revoluci se vyjadřuje ne tak, jak chcete, ten mainstream, nebo pražská kavárna, jak chcete, tak najednou byl v tom posledním období celkem dehonestovan. Tak je úplně jedno, že byl, předtím, že byl předtím disident. A to samé s tím sexuálním obtěžováním, tam se k tomu nebudu vracet, to jsem měl v té, v tom, v té předchozí rubrice. Myslím si, že Jiří Smetana přesně odhalil krásně ten dvojmetr, aniž by ho tam zmínil. Tohle je přesně ten dvojí metr. Druhý dvojí metr e, použiju a vrátím se k prezidentské kampani. Tady Tomáš Chlachula na Twitter vlastně připomněl e, jednu zásadní věc. Z toho, že Andrej Babiš nezná počet kravských žaludků, se udělala celostátní aféra. Nějak se ale přehlíží to, že Danuše Nerudová v debatě pro novinky CZ zodpověděla špatně všechny čtyři položené otázky. Všechny čtyři položené otázky, jo? Z toho tři otázky byly přímo o prezidentském úřadu a pravomocích. To znamená, ano, nevím, jestli je dobrá reklama pro prezidentského kanáta, že nezná planety, jasně, ale má to přece jenom viditelně hmatatelně menší souvislost s tím prezidentským úřadem, než jsou pravomoce prezidenta. A tam je Danušen, Rudová, Nevěděla. A tady to krásně dvojí metr. Že u Andreje Babiše to bylo všude opravdu. Tady to bylo jenom na těch novinkách a já jsem nezaznamenal, že by to zabralo takový prostor, jakkoliv z hlediska obsahu. Je to podle mě důležitější než znalost žaludků, planet a podobně. A aby jsme si to připomněli, tak si teďka tady tu půl minutu nebo minutu těch odpovědí, Danuše Nerudové na novinkách. Pustme, jdeme do toho. My našim hostům dáváme také kvízové otázky, takže čekají i vás. Má prezident svou vojenskou kancelář? <laughs> prezident uh, nic bez uh, schválení poslanecké sněmovny sám udělat nemůže. a uh, Armádu řídí generální štát. Ale vojenskou kancelář má. Může prezident uh, udělená vyznamenání zase odebírat? Uh, vyznamenání se propůjčuje. Ale může být odebrán v případě odsouzení člověka. Může prezident v době válečného stavu vetovat zákony přijaté ve zrychleném řízení? No, to je dobrá otázka. No, máte dvě možnosti. No, může, asi nemůže, může, když to tak říkáte. Nemůže. nemůže. <laughs> Věděla byste, kdo je pražský arcibiskup? Dominik Duka. Už ne. Už ne. Jan Graubner. Jan Graubner. Takže jste to slyšeli. Říkám, je od, na místě se ptát, jestli e, prezidenční kandidáti mají být takhle zkoušeni. Jo, to já fakt jako féruje musím říct, já s ním úplně jako jist nejsem. A mám to právě padni, komu padni. Já tam ten dvojí metr nemám. Jo, ale když se do toho novináři pustí, tak nech všem měří stejným metrem. Jo, a když e, vlastně jedna z favoritek nezná ani... E, Pravomoce prezidenta, na kterého kandiduje, tak si to zaslouží nějakou, nějakou medi, nějaký mediální prostor. A já jsem ho tedy, tedy nezaznamenal. Takže to byly dvojí metry, a nyní jdeme do, na poslední rubriku na zajímavé komentáře. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tak dneska bych tady bylo desítky vzhledem k tomu, co se děje kolem prezidentské kampaně, kolem rozhodnutí soudu ohledně Čapího hnízda. Ale já jsem vlastně o tom všem už hovořil, tak jsem si vybral trochu starší tweet, abych to měl takové košaté, abych se tady furt jako nebabral jenom v některých tématech. Tak jsem si vybral starší tweet Adama Zábranského, který se pustil, to je pražský radní, který se pustil do debaty vlastně e, o změně klimatu a o roli bank. To je zajímavé. Největší evropská banka ASBC přestane financovat nová ropná a plynová pole. To je skvělá zpráva. Finanční sektor je spolu zodpovědný za změnu klimatu a bezohlednost vůči budoucím generacím, protože fosilní společnosti by se bez úvěru a pojištění neobešli. Čas na změnu. No, mě to zaujalo proto, že to je přesně takové to socialistické plánování. E, že se tady teďka bude rozhodovat, tomu půjčím, tomu nepůjčím. Ty banky by se měly rozhodovat, protože to nejsou jejich peníze. Jo, je potřeba připomenout to, s jakými penězi banka disponuje. Banka disponuje s penězi středatelů, vkladatelů. Vy dáte do banky peníze a banka ty vaše peníze někomu půjčí. Jo, to nejsou peníze té banky. A celý ten systém vlastně funguje jenom vlastně na základě určité, řekněme, pravděpodobnosti, že si všichni nevyberou ty svoje peníze v jeden okamžik. Nebudu se teďka pouštět do toho, jakým způsobem je vlastně ten celý ten bankovní systém vlastně neférový, co mají pojištěné klienti bance, a co mají naopak banky pojištěné, když půjčují někomu? To všechno, co se musí upsat. Nebudu se tady do toho pouštět, ale kdyby vás to zajímalo, tak mi napište, tak rád se k tomu tématu obecně, bankovní systém, tak se rád k tomu vrátím. Ne, mě tady zaujalo to, že vlastně už to nebude o tom, jestli to je, jestli banka investuje, Vlastně její zisk je v tom, že má nějakou úrokovou marži a půjčí někomu, od koho očekává, že mu bude splácet. Nemůže půjčovat úplně každému, kdo, kdo tam přijde. Tak už to nebude o tom, jestli ona vyhodnotí, že, že ten projekt je rentabilní a má, má nějakou svou budoucnost, ale bude se na to dívat z pohledu změny klimatu. Jo, jak tady píše. Adam Zábranský. Takže bez ohledu na to, jestli nová ropná a pole budou vydělávat nebo ne, tak tahle ta banka se prostě rozhodla jim e, nepůjčovat. Teďka beru úplně bokem, tedy že e, my tady najednou bojujeme proti vlastně všemu, e, díky čemuž my tady vlastně svítíme, topíme, e, vyrábíme elektřinu. Jo, my tady najednou bojujeme proti uhlí, e, proti ropě, spochybňujeme jádro, co chvíli v Německu se odstavují. Teďka plyn, protože se kupuje z Ruska nebo se kupoval z Ruska, tak mě docela zajímalo, kde bude ten zdroj energie. Zrovna třeba v České republice, kde ten energetický mix je složen tak, jak já jsem tady řekl už xkrát. Takže tohle to mě fakt jako zaujalo, to se omlouvám, jo? je to úplně jakoby mimo kontext, mimo témata, kterými jsme se zabývali. A zaujalo mě, že vlastně komunální politik takhle tleská bance, která se rozhodla pro tu svoji zelenou budoucnost. Docela by mě zajímalo, co na to říkají investoři, co na to říkají klienti. Co na to říkají klienti. Já bych z toho byl jako klient nervózní, z takového rozhodnutí své banky. Ale říkám, je to na každé bance, jenom to ukazuje nějaký takový ten směr e, toho, e, toho, uvažování. No, no nic, tak tím, e, tentokrát jsem, abych byl kratší, protože už tak je to dlouhé, vybral jenom jeden zajímavý komentář, jakkoliv by jich skutečně mohlo být e, mnoho. E, ještě než se rozločím, e, jeden dotaz na vás, mám za sebou vlastně druhý živák, který trval dvě hodiny tak aby nebyly tak dlouhé, tak mě napadlo, že bych je dělal častěji. To znamená buď jednou kvartálně nebo jednou měsíčně. Tak mi mě prosím do komentářů pod toto video a i pod ta další videa napište, jestli o ten živák zájem máte, jestli se vám to líbilo, jakým směrem se vydat, jestli odpovídat na otázky přímo v tom živáku nebo to, co já tady naschromážím za ten měsíc, nebo se tam třeba věnovat nějakým vybraným tématům. E, pište mi, ať mám nějakou zpětnou vazbu a podle toho se rozhodnu, jakou frekvenci já nastavím, ale myslím si, že jednou za půl roku e, nebo skoro za tři čtvrtě roku, že je málo. Pak je to dvě hodiny a je to neukoukatelné. Tak, a než se rozloučím, tak tady e, jeden krásný obrázek. Vlastně místo toho mého tradičního, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, tak tady vidíte hezkou fotku toho nakouslého jabka, které v zrcadle vypadá jako Krásné, nenakouslé je podle mě je to na jiný způsob vlastně to tež. A já to i neustále budu opakovat. Je to o tom černobílém pohledu a dvojím metru a pohledu na ten svět z tohohle, z toho úhlu pohledu. Tudíž se loučím tímto jabkem, tentokrát mimořádně, ne, ne tou svojí klasickou větou, Mějte se moc hezky hodně zdraví a příští týden opět naviděnou a naslyšenou